Jede. Klap. Klapka. Tady? Ano, jo. Možno. Super. To je na stole. Já už jsem, tak jsem dával ty světla. Ještě není tady dva. Takhle tady to je špatně namalovaný, ale jakoby ty za ní chvíli jako hledíš a prostě popojíš za ně. Skloníš se k němu a je tam to. Tady bych to skončil. Jak kdyby byl pokapaný. Já ho mám. Řekni. Přímo top. Na co přímo top? Aby mi bylo teplo, dědečku mrazíčku. Dejšku, Jožko. Tak dojmy. To je nejlepší. Ježiš! Dobrý. Dobrý. Nic. Ale nezapomeňte na to, že tady jsou domácí zvířata, že abychom je potom neutěšovali celou noc. Ale to bylo omylem, to nebylo vtip. Ještě bzučíme. Ne, přestaň. Nebzučíme. Bzučíme. Nebzučíme. Dobrý. Nebzučíme. Teď to nebzučí. A já teď to bzučí. Kamera jede, počkej. To zvuk. Zvuk. Bručí to.